Poslední říjnový den, tedy ve středu 31. října, zasedlo mimořádně zastupitelstvo města, aby schválilo omezující vyhlášku ohledně hazardu v Hlinsku. Jednání předcházelo řádné zasedání zastupitelů koncem září, na kterém se v této věci shodnout nedokázali. Při mimořádném zasedání zastupitelstva města se konečně zrodila vyhláška, která bude regulovat působení a počet výherních automatů v Hlinsku. Jak uvedl chrudimský deník, úplný zákaz přístrojů a loterií hlasováním neprošel. Vyhláška se projednávala už koncem září, ovšem zastupitelé se nakonec na přijatelné variantě neshodli. Proto bylo vyhlášené mimořádné zastupitelstvo, které vedení města situovalo do velké zasedací místnosti Hlinecké radnice. Oproti očekávání se mělo opět hlasovat o třech variantách, ale nakonec se zastupitelé shodli na dvou možnostech. První z variant byla vyhláška regulující čas a místo provozu automatů. Druhá by znamenala úplný zákaz výherních her a loterií v Hlinsku. Jak k zasedání uvedla hlinecká starostka Magda Křivanová, hlasováním 15-3 hlasům prošla varianta regulace místa a času. Nová vyhláška začne platit 15. den od schválení. Ti, kteří jsou zvyklí navštěvovat non-stop provozovny, si díky ní dají oddych od automatu vždy od 4 do 8 hodin ráno. Jak zní dohoda s provozovateli, v tuto dobu bude zavřeno. Zmizí i reklamy heren a na pořádek budou dohlížet kamery nebo bezpečnostní ostraha.